Ahoj, zdravím vás na tomto kanále. Dneska si ukážeme top 5 nejdelších filmů. Takže doufám, že vás to bude zajímat. No a já už to nechci zdržovat, nejsem ten, který to zdržuje. Prostě jít. 5. místo. Hobbit, Bitva 5 armád. Tento film určitě známe. Náš oblíbený hrdina a prsten. Tento film je dlouhý 144 minut a byl v kinech už v roce 2014. Tento dobrodružný fantasy film určitě dal hercům zabrat a povedlo se jim to. No prostě, tento film Hobbit Bitva 5 armád je 4. místo. Harry Potter a princ dvojí krve. Je to neuvěřitelně populární film a zabaví všechny kouzelníky svojí dlouhou délkou 147 minut. Nadšenci Harryho Pottera ho mohli vidět v roce 2009. Tento dobrodružný fantasy film je opravdu 3. místo. Pán prstenů a 2 věže. Tento nebojácný film se umístil na 3. místě za svoji délku 172 minut. Tento fantasy, akční a dobrodružný film mohl být umožněn sledovat v kinech už v roce 2002, takže každý Pána prstenů určitě zná. A pokud ne, tak se na něho koukněte, velice doporučuji. 2. místo. Náš ztracený Titanic. Jak nečekané. Tento starý film je dlouho populární a určitě bude. Je na 2. místě díky své délce 194 minut a to už je fakt něco lidi. Diváci ho mohli vidět už v roce 1997, což už je fakt starý film v naší době, takže tím pádem tento katastrofický, romantický a historický film a i drama musí nejlépe vidět. A vaše nejnapínavější 1. místo je Pán prstenů a návrat krále. Tento fantasy dobrodružný film od roku 2003 je na 1. místě žebříčku nejdelší filmy. Nemyslím ty hodinové dokumenty. Na 1. místě díky svému napětí a délky celíčkých 201 minut. Takže je to fakticky dobrý film. Já už jsem velký fanoušek Pána prstenů, takže doporučuji si ho pustit. Prostě si ho pusťte, budete ho mít v popisu. No jo, máme tu konec. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like, pokud ne, tak napište, co tady bylo špatně, nebo co tu bylo hnusný, nebo co se vám na tom nelíbilo. No a napište do komentářů, co byste chtěli jako dalších top něčeho. Třeba top 10, třeba nejvyšších lidí a prostě takové. Je mi to úplně jedno, je něco normálního. No a pokud nechcete si nechat ujít další videa, dejte tlačítko odebírat a ještě zvoneček aktivujte. No a už nezapomeňte na jináčí videa nebo ty novější, třeba